Ahoj, já vás vítám u dnešního videa a dneska to bude trošku kontroverzní a pobavíme se spolu o věcech ohledně komunity, se kterýma úplně nesouhlasím nebo nesouhlasím s takovým tím většinovým názorem, který razí LGBT komunita. Jako první názor je na bisexuály, ale prostě já ten názor mám. Je možný, že jsem ovlivněná prostě těma bisexuálníma třináctkama. Nepotkala jsem bisexuála prostě staršího 30-35 let, který by si pořád stál za svým názorem, že je bisexuál. Neříkám, že bisexualita neexistuje, ale rozhodně nesouhlasím s tím, že bisexuální je prostě každý, nevím, desátý nebo něco takového. Prostě já si myslím, že těch opravdových bisexuálů je strašně, strašně, strašně málo. Netvrdím, že to neexistuje, ale myslím si, že jich je opravdu hrozně málo. A vlastně ty bisexuálové, který jako denně vidíme, tak když je vidíte prostě za 10 let, tak vám tvrdí většinou, když prostě zůstanou s tím opačným pohlavím, že jsou prostě heterosexuální. Jo, okolí to nepřijde divný, přijde to přijatelnější a tak, takže vlastně neviděla jsem žádnýho bisexuála v nějakým postarším, nebo minimálně aspoň ve středním věku. Jako druhá věc je tady názor na různý podidentity, podorientace, škatulkování a tak. Já bych ráda chtěla upozornit na to, že to, že točím ty videa, neznamená, že souhlasím s tím, že jsou prostě desítky, ne, ale stovky pod orientací. Tadyhle ten kanál slouží k tomu, aby jsme nějakým způsobem udělali osvětu, aby ty lidi se mohli najít v těch videích, mohli zjistit, co vlastně na tom internetu není, mohlo jim být celkem lidsky, si myslím, vysvětlený, co jednotlivá orientace znamená, ohledně coming outu, různý věci, různý typy, vychytávky, různý aktuální témata prostě z LGBT komunity, ale vůbec neznamená, že já se s něčím takovým ztotožňuju, když to točím. Ty videa jsou fakt jenom čistě vzdělávací, pokud chcete nějaký moje soukromý názory, tak se podívejte na druhý kanál, na Katy a Fiel, kde prostě jsem já se svýma soukromýma názorama a se svým prostě jako každodenním životem. Tady jsem za LGBT česká komunita jako informativní portál. To bych jenom ráda jako pověděla. Tím pádem já nesouhlasím ani s jednou jako variantou, ani s tím, že je prostě člověk heterosexuál, homosexuál, maximálně v bisexuálním spektru, ale nesouhlasím ani s tím, že jsou prostě stovky, stovky a stovky pod orientací. Nesouhlasím s tím, že prostě bychom to neměli dělit a měli bychom zůstat jenom u toho člověk. A na druhou stranu, ale nesouhlasím s tím, že bychom se měli označovat jako genderfluid, polyamorní, cis, adrobisexuál s náznakem ekosexuála prostě. Nesouhlasím ani s jedním, protože ta veřejnost tadyhle to opravdu nepřijímá. Je potřeba, aby jsme se o tom bavili a je potřeba, aby ta veřejnost byla informovaná. Proto točím ty videa, rozdíly mezi těma orientacema, odhaluju nějaké orientace, které nejsou úplně známé, ale neznamená to prostě, že se všema těma orientacema souhlasím. Je to prostě můj čistě jako názor. A právě pak je problém třeba v té naší komunitě rozlišit, komu vadí, když ho označím prostě za lesbu, protože se ozve jedna strana, která mi řekne, hele, já nejsem lesba prostě, já tady to nemám ráda, tady to škotulkování, já jsem prostě člověk, jo. A na druhou stranu, když někoho označím za lesbu, tak řekne, ne, já nejsem lesba, já jsem polyamorní, genderfluid, pansexuál, nevím s čím prostě, jo. A teď vy vlastně nevíte, jo, jak máte ty lidi oslovovat, jaký třeba ička tam máte dávat na konci a podobné věci. To jsou takové jako věci, které prostě, se kterými se na té stránce jako setkáváme úplně běžně. Proto já prostě nesouhlasím ani s jedním táborem a rozhodně si nemyslím, že nálepkování a škotulkování je fajn.
Asi myslím, že ne. Prostě někomu to může pomoct, ale já osobně prostě bych to rozdělal nějakých, nevím, 5-6 škatulek. Pokud se bavíme o orientaci, gender bych nechala jako na straně. A to by bylo asi tak nějak jako všechno prostě, ale ne, neměla bych stovky a stovky vlajek a různých jako věcí. Další věc je, která mě třeba jako vadí, tak to je věc, která se týká pohlaví. Já jsem četla zrovna nějaký článek o tom, že vlastně nějaký učitel vyhodil žáka kvůli tomu, že řekl, že jsou vlastně dvě pohlaví jenom. Problém je ten, že ten článek je přeložený z angličtiny. Tím pádem já si úplně nejsem jistá, jestli tam byl používaný jako gender a jestli se vlastně bavil o genderu, a nebo jestli se bavil opravdu o pohlaví. Protože ať už z toho biologického hlediska a nebo z toho sociologicko-etnického, tak pohlaví jsou teda když už tak minimálně tři. Protože nesmíme zapomínat na intersexuály. Intersexuál není žádný hermafrodit, prosím vás. Protože hermafrodit je schopný ovlivňovat prostě svoje pohlaví vzhledem k prostředí, vzhledem k situaci a podobně. Intersexuál není schopný, ale prostě narodí se buď s žádným pohlavním údem, s žádnými pohlavními orgánem, anebo s obojím, anebo s kombinací. A vlastně až operativním zákrokem člověk rozhodne o tom, jestli má být prostě holka nebo chlap podle těch pohlavních orgánů. A pak většinou tam vzniká nějaká transsexualita nebo nějaký transgender, protože ne vždycky člověk vybere dobře, protože prostě nevím, jestli člověk by měl mít právo na to vybírat, kdo bude jaký orientace. Jo, takže to je věc další. Takže rozhodně nesouhlasím s tím, že jsou dvě pohlaví, když už tak jsou minimálně tři. Co se týče genderu, je to opět složitější, protože stejně jako u té bisexuality, tak prostě i spousta mladých lidí dělá tomu genderu příslužbu. Prostě s tím, že myslím, že jsem to jednou říkala, vypisovali jsme pořád i na stránce připnutý nahoře, vypisovali jsme článek o tom, že scháním nejrůznější orientace, nejrůznější gendry. Chtěla jsem s nimi, nebo chci s nimi dělat rozhovor, sepisovat nějaký články, postupně to prostě nějak jako uveřejňovat. A teď se tam strhne prostě diskuze, když mi napíše, ahoj, jsem lesba, je mi 15, prostě jsem z Prahy, ráda bych ten rozhovor natočila. A pod tím je, hele, nebyla jsi ještě před 14 dněma genderfluid a nebyla jsi ještě před 2 měsícema prostě jako polyamorní a nebyla jsi ještě před půl rokem náhodou hetero. A teď se tam strhne diskuze a vy vlastně na to jako koukáte a nevíte, co jako máte říkat a vlastně nevíte, jestli můžete dělat rozhovor s tím člověkem, který každý dva týdny mění prostě svůj názor na to, jo. Takže si myslím, že i co se týče toho genderu, tak prostě ta genderová rozlišnost tam určitě je a určitě není prostě jenom totožná s tím pohlavím, to 100%. Ale myslím si, že taky není prostě tak hodně zastoupená, jako se prezentuje. Protože prostě 13-14 letý děti, tak nevědí, ale zároveň se chtějí pojmenovat. Nikdo to nemůže mít za zlý, na druhou stranu opravdu tomu dělají prostě příslužbu. Protože když nějak tak jako tuší, někde si přečtou, že vlastně to, co cítí, by mělo být prostě to, že jsou ve špatném těle, tak OK, potom o tom zjišťuju ještě něco trošku víc, najednou si řeknu, hele, tak asi úplně to tak nebude, asi možná prostě budu jako gender fluid a vlastně se mi to bude měnit, nebo nějak prolínat, nebo prostě to. A, no a pak vlastně za půl roku začnu s někým chodit a tím pádem asi jako budu lesba prostě, budu nové heterosexuální, jo, a budu teda chodit s chlapem, ano, a nebo prostě budu homosexuální, budu lesba. Jo, a takhle, a oni vlastně, tam není problém ten, že jim v hlavě běží tady ten vývin, to je úplně přirozený, jo, a je to super, že nad tím takhle přemýšlí a nechávají volný průběh tomu vývinu. Je problém, že v každý té fáze je to pojmenovávají a tím pádem prostě opět, zeptejte se prostě někdy v nějaký společnosti, kolik gender fluidů 40+, jako je, jo. Já věřím tomu, že jsou, ale jich hodně, hodně, hodně málo, jo. A když se zeptáte ve společnosti 13 až 16, tak jich bude, plácnu, 1/6. Poslední věc, která mě úplně štve, samozřejmě, že to je furt nějak hrabu s těma vlasama, ale mě hrozný vedr, tak je to, že pokud někdy řeknete, že jste lesba,
tak si všichni myslí, že jste raw, vegan, zero waste, eco bio friendly prostě, že jste vlastně takový jako nadčlověk. Buď jste totální traktoristky, anebo jste prostě nadčlověk, který prostě je schopný rozkládat PET lahev na jednotlivý mikroplasty, nebo já nevím. Je to takový, nevím, jako názor, který mě v okolí přijde strašně, strašně prezentovaný a já vůbec nevím, kde jste to jako sebrali, ale fakt se setkávám s tím, že prostě když někomu řeknu, že jsem lesba, tak hned, aha, tak ty nejíš maso, veď. Ale sorry, já jsem ti řekla o své orientaci, ne o tom, co jím, prostě, jo. A nebo to jsou takový vlastně, jo, no, to jsem viděla na těch pochodech, to jsou takový ty potom, co jako chodí a sbírají ty plastový lahve. Já vlastně nevím, jestli jako já žiju jenom v nějaký bublině, kde prostě všichni si myslí, že jako lesba je na člověk. A nebo jestli je to prostě jako, prostě jako fakt prezentovaný názor, že lesba prostě žije z kořínků se svojí traktoristkou a společně zachraňují oceány, prostě. Já nevím, jo. Neříkám, já jako vystudovaná ekoložka, prostě, že jako je mi příroda úplně šumák, rozhodně není a rozhodně se snažím pro tu přírodu dělat spoustu věcí, ale jako když někomu řeknete, že jste prostě jako na holky, tak to je přece něco úplně jiného, než jestli jako třídím kovy, ne? Jo, to je prostě jako kdyby vám někdo řekl jako jsem holka, a vy jste řekli, aha, takže nejíš knedlíky. To je přece blbost úplná. Já nevím, jestli máte nějaký takovýhle nepopulární názory, ať už vy, anebo třeba vaše okolí, nebo nějaký blízcí přátelé. Určitě mi to napište dolů do komentářů, zanechte like, zazvoňte na zvonečky, dejte odebírat, to znáte. Mějte se moc hezky a u dalšího videa se uvidíme. Ahoj!